Dobrý den, vítejte na lifey.cz. Jmenuji se Miluše Wittnerová a je mi opravdu velkou ctí a potěšením, že vás můžu přivítat u další sezony pořadu Na kafíčko. Jak už jste si zvykli, budou k nám i dál chodit zajímavé hostky a začneme velmi zajímavou Markétou Konvičkovou, což je pro mě jedna z mála zpěvaček, které si mohou dovolit zaspívat písničku Jednoho dne se vrátíš od Věry Špinarové. A kromě toho, že umí zpívat, je to i fajn ženská. No konec konců uvidíte. Milá Markéto Konvičková, vítej. Děkuji krásně za pozvání. Jaká byla cesta? Cesta byla dlouhá, daleká, statečná. Udělali jsme si takový výlet jako z Vídně přes Bratislavu do Prahy. Pocházím z Třince, abyste věděli, jo? Jasně, takže z Třince nejbližší hodně cesta. Kilometrů, tak jsme to vzali jako na okolo. Nejblíž jsme si řekli, že přes Prahu to jako vezmem. Cesta byla krásná s mojí skoro 11-měsíční dcerkou. Fantazie. Jo, no tak mě je teda líto, že jsi ji nevzala sebou, Amálku. Ta se venčí s partnerem teďka, ať si tatínka užije zase jako pozor. Jo, to je pravda. Hele, příští rok ale na kafe jí ber, jako dobře, takhle na jako kafičku. Na ten dámský pokec, veď, jako to se musí tak jako už cvičit, aby věděla. Zhruba před 2 rokama, kdybychom si tady takhle sedli, tak by to bylo asi s tebou trošinku jinak. Ty jsi měla zdravotní problémy a měla si paruku. Ano. Což teda, když se koukám na tvý No tady mám takové ježičky teďka ještě pořád, protože zase, že jo, potom po porodu to přišlo, znova to vypadlo, ale je pravda, co říkáš vlastně, že před 2 lety jsem přišla kvůli takovému vzácnému jako nádoru o vlasy, otékala jsem, prostě byla jsem úplně rozhozená, nebylo mi dobře, měla jsem problémy s tlakem, ale teď už je všechno super. Ale měla jsem zdravotní problémy, které vyústily i v to, že jsem přišla prostě o svoje vlasy. Ne, že jsi nemocná, cítíš se špatně, ale to. Ještě... Vlastně, to bylo vlastně to, že do toho jako nekomfortu, vlasy. Že není to tvoje tělo, nejseš v tom svém těle jako šťastná. Tak do toho ještě ztratíš vlasy z relativně hezké holky, normální, jako se stane takové jako ošklivé jako káčátko a do toho vlastně nevíš proč a ještě ti jako okolí to dává najevo, jakože stop drogám a botoxu a prostě já nevím co všechno. Jo, takhle si tě dávali. Takže ještě si mě tak jako dávali. Aha. A v podstatě to bylo fakt jako hodně blbé. Nebo i kámošky třeba mi napsali, ty četla to a já říkám, co jsem četla, já o sobě jako moc toho jako nečtu. To nejsou kámošky. Jestli ti někdo říká, četla z tohle nebo sobě. Nebo ty komentáře a ty je, jsem no, to tam já říkám, tak tohle jako mi posílat, nejde. Prostě to nebylo asi úplně fajn. No. Ale všechno jako zlé k něčemu dobré a vlásky mám už po 2 letech. No a dokonce pomáháš, jo? To se mi na tobě líbí, protože ty ses vlastně teďka, jako, no teďka ne, ty seš po 2. ambasadorkou takového projektu, strašně zajímavého. Jmenuje se ten projekt Silná a krásná a jeho podstatou je, že vlastně to trvá do 27. září, ta akce už probíhá. A je to projekt, který má pomoct právě na výrobu paruk pro onkologicky nemocné pacientky, což vlastně já jsem taky byla a využila jsem na Daci Daruj vlasy k tomu, abych sama získala tu paruku. A je to v tom ten princip, že v této drogerii, když si nakoupíte jakýkoliv produkt Pantene, tak z toho produktu jde právě 2 koruny na tu nadaci, na ten projekt. Takže můžete přispět a udělat dobrou věc. A jsem ráda, že mě zase oslovili, už je to 4. ročník. No a tím pádem jsem podruhé tak jako ambasadorkou, ale už je teda rozdíl v tom, že tady dneska sedím se svým Bobkem. Tohle dlouhý Bobek. No, jako mláďátka tam máš. A mám, no. Krásně, krásně. No, takové baby vlášky. Dobrý to je, dobrý to je. Tak jo, tak to je fajn. Takže víte, jak můžete pomoct. Protože přece jenom takový to nějaký komfort i v rámci toho léčení je nutný, věď? Jako sama si to prožila. Mimochodem, co na tom bylo nejhorší? Ta nejistota, že si nevěděla, co ti je, nebo to, jak jsi vypadala, to, jak se k tobě chovalo okolí? Co no vlastně tak nějak? Jako nějak, já jsem člověk, který tak jako žije, takže tak nějak jde o to, že každé ráno se vzbudíš a nechce se ti stát z postele, už bylo jako divné. Do toho já jsem měla jako státnice, do toho jsem měla jako 20 koncertů a chodila jsem do toho jako po doktorech, kde mi říkali, že všechno je v pořádku. Až na nějakou teda cystu jako na vaječníku, která je běžná, má to každá druhá holka, prostě tam se to objevuje, některá praskne, některá je tuková, blá, blá, blá. Tak jsme plánovali vlastně tu operaci, no a ta přišla po těch státnicích. A já už jsem úplně jako lehla, padla prostě a vlastně až potom na té histologii mi řekli, o co šlo. Že se jednalo o jako vzácný druh, že ta chirurgická léčba, pouze to odstranění stačí, že nemusím na žádné chemoterapie, nemusím jakoby na nic a to byla taková úleva.
normálně jak by mi spadl kámen ze srdce prostě. A bylo to něco neuvěřitelného, takže věřím, že opravdu jako budit se každé ráno s tím, že vedle vás leží zdravý partner, zdravé dítě, prostě tak to je úplně jako, a vám je dobře hlavně, tak to je úplně požehnaný stav. Tyjo, to jsme potřebovali takhle jako první díl v nové sezóně, takhle strašně jako optimistický. Hele, ale pojďme teda do minulosti. Teď bych se ráda podívala na to, jaký jsi měla dětství. Markétko, Milena, ty si totiž... To by mě taky zajímalo. Mě to jako strašně zajímá, co v tom Třinci. To vzpomínají. No hele, tak Třinecký železárny ještě máte. Máme a krásně mi profukují hlasivky doteď. No a to mi řekni, jo. Takže Tomáš Klus, Eva Farná, Míša Dolinová, ty... Albert Černý. Co to, jako co vám dávají do vody? Já nevím. To je něco, nějaký železo? Hele, jestli chcete mít dítě, který bude umět fakt dobře zpívat, tak jeďte do Třince. Tam ho sploďte. Jo, vydržte s ním tak aspoň 3 roky tam, ne? Jako ať nadechá. Jo, a pak je možný, začne. Že... Protože jako... Je to krásná Líheň samozřejmě, je to opravdu malo město. Takže 30 tisíc já... lidí nebo kolik no, tam 30, máte? 30, 40 tisíc. No. Jenomže víš, co je to nejlepší? Já jsem jediná ta Třinečečka, která tam opravdu zůstala, poctivě si tam koupila domeček a je tam. Jinak všichni tady ti to, které mluvíš, jo. Pražáci. Jasně, no, tak v Praze taky nežije nikdo, kdo je, hele, se narodil v Praze, že jo? Takže já jsem hrdá Třinečečka, ale ne, je pravda, že do Prahy jezdím fakt ráda. Takže ta Líheň tam je, ale stejně skončí v Praze, tak jako... No, tak my tady potřebujeme mít nějakou kulturu a někoho, kdo umí zpívat. Ale ne, počkej, to mě zajímá, ty jsi zpívala od malička. Ty jsi dokonce tančila. Tančila jsi závodně? Tančila jsem závodně latinskoamerické tance a standard, protože já mám zase z druhé strany jakoby i rodinu, která tancuje, mají taneční školu a tak, takže ty střevíčky mi byly jako blížší od malička více přece jenom než ten mikrofon. No a bylo to hezké taky v tom, že mě jako vedli na různé soutěže a teď ty šatičky a všechno. Ale nikdy jsem jako neinklonovala úplně k tomu jako být zpěvačkou nebo vlastně být tanečnicí. Vždycky jsem chtěla být akční, vystřelit jako do světa nebo jako studovat tu hotelovku a podobně, jako nezůstat vlastně v tom Česku. Jo. A měla jsem ty ambice jako jít pryč a za jazyky a tak. Jasně. No a proto máš teď domeček ve Třinci. A proto mám teď domeček v Třinci. Jasně. No. To zní logicky. Jo, protože hele, z Třince musíš vždycky vycestovat. Přesně. Tam nemůžeš zpívat každý den. To už by si ty svoje sousedy, který nejspíš taky asi dobře zpívají, když vás tam je tolik. Všichni, když si trošičku dáme, my tam všichni tak dobře zpíváme. A co pak vy tam pijete? Tak pívečko. Jo, a vy nejste vinnej kraj, ne? Já bych to tam, no to já jsem taková jako vinná. Jo. Já jsem taková vinná, no. A v kolik se tam začíná pít takhle? Tak průběžně. Ne, já nemyslím jako, že třeba po 5. hodině až, já myslím v kolika letech. No, tak říkám, tak jako preventivně třeba, no. Třeba v 10? Měsících i. I mě. Jako, tak a Malka ale ještě neochutnala, ne? No jistě, že ne. To ještě ne. Ani pěnu od piva nic prostě. No, to jako chudák, máme striktně zakázáno. Jo, ale ty jsi začala nějak tréninkově... Ne, já jsem úplně taky k tomu, jako mě v podstatě zkazila. Otevřela svět jako ta superstar v těch 15, kdy jako dítě, teenager přijede z maloměsta do velkoměsta a v podstatě z autobusu se dostane do limuzíny, na kterou jako křičí děti a fanoušci a tak, takže to bylo jako fakt super období. No a takže já jsem tam ten svět začala poznávat až vlastně jakoby tam bez těch rodičů, ty 3 měsíce, když jsme tam bydleli a to jsem asi se tam nějak jako opila. A to tak určitě, to už ti bylo, ale 15, to už jsi byla strašně velká. No já jsem jako dřív úplně ne to. No, v jednom rozhovoru ses přiznala, že když hráli Flašku, tak ty ses na to jenom koukala. Jo. Jako fakt, jo. Fakt, jo. Takže já jsem tam s něma byla, jako nepřišla jsem o nic, v podstatě jsem viděla, zažila všechno. Jenom jsem jako nebyla součástí úplně doslova. A ty jsi byla takový ten svědek, který druhý den ráno jim říkal, hele, ale ty se slíbala s touhle a s touhle a neslík si ty trenky, já to viděla, je to tak? Nebo? Ne, my jsme si to dělali srandu, akorát jak se tam tak jako nějak popíjelo a to, tak to bylo zvláštní, že fakt jako potom se to řešilo a teď jako ten nechtěl pozdravit tu, protože že jo, se tam jako dávali tu pusu a ty takové to, já jsem mohla zdravit úplně všechny, že jo, takže na druhou stranu to mělo výhodu. Já jsem jako neměla výčitky vůbec ničeho, ráno jsem si vstala, viděla, zažila jsem všechno a... Já když jsem poslouchala rozhovor s tebou po Superstar, ale ono to bylo tak rok po Superstar, protože už ti bylo 16 a vydala si vlastně první CDčko.
Nebo desku se říkalo v té době ještě? Ne, CDčko. CDčko asi album. Tak mně přišlo, že jsi strašná taková jako pionýrka Mirka. Byla se taková jako hrozně uvědomělá holka. Bylo to tak, jako, že jsi to měla naučený od managementu? A nebo jsi byla opravdu taková jako vzorňačka? Jakože... No tak i tak možná, protože já v podstatě jsem strašně jako vyklidněný člověk. Nebo takový jako, ne že existenční, ale takový jako... V podstatě zodpovědný strašně. Mm-hmm. Až mě to na sobě štve, jak jsem jako za sebe zodpovědná, v tom smyslu jako mít ve všem pořádek, všude přijít na čas, přijít tam dřív o půl hodiny než o pět minut později, že jako ve financích se strašně ráda brblám, jako jo, že prostě co když něco se stane, tak abych byla jako jo, prostě pořád mít v tom takový ten přehled, takže takový ten uklízecí typ v těch myšlenkách, jako jo. Já potřebuji být ze vším rychle hotová, jo. Ale hned a zodpovědná a prostě takhle. Ježi, to je krásný, to já mám přesně opak. To ti tak závidí, ne, to ti hrozně závidí. Takhle, já mám lehkou hlavu na tohle, ale pak mám hrozný průšvihy. No, a to je to, že já jako to chci mít hnedka a prostě vyřešeno a tohle to a prostě jít od toho a přesně a užívat si a takové ty věci. Takže já jsem byla vždycky jako zodpovědná, jo. Takže na ty rozhovory jsem prostě jezdila taková tak jako připravená, aha, o čem se mě asi budou ptát, tak jako co bych měla tak jako odpovídat, aby to nějak jako vyznělo. Takže samozřejmě byla jsem tam za sebe, ale ta pomoc toho managementu v těch 15 letech prostě určitě tam hrála taky svoji roli. Já si myslím, že to musí strašně ovlivnit, ne, člověka, prostě když ti řeknou byla... jako my víme, jak to je, tak to tak dělej taky, tak ano, to je potom těžký. Ano, já byla jako mezi svýma vrstevníkama. Já jsem byla jako v tom managementu, byla jsem mezi lidma prostě 30 a výš, jo, takže... Ale to už jsi byla předtím, ne, protože... Tak, já jsem hrozný zvěd. Ale já jsem četla, že jsi zpívala od 12 po zábavách. No to tak je taky... to si taky nespívala s vrstevníkama, ty tam dokonce ani netancovali. To ne, ne to je pravda, že můj honorář vlastně byla ta večeře, kterou jsem tam dostala. A možná i slivovici mi tam dali tenkrát. Jako. Ale to neříkej, něco, protože jsi to nezdanila takového. A to ještě není úplně promlčený. Jo. Dobře, tak nebudeme to zmiňovat. Budeme dělat, že jsme to neslyšeli. Já jim počkej, to, fakt. Já jim ten, jo, fakt, já jsem začala, jako tak jsem začala zpívat, že jsem jezdila svatby, zábavy, prostě kapela místní mě brala, jako, takže jo. Já jsem se jakoby vyspívala od těch 12 do těch 15, tak nějak po těch zábavovkách, kde říkám, jsem kolikrát musela ještě doplácet, jako, jo, abych se někde dostala, dopravila, tak jsem si musela koupit lístky na vlak nebo na autobus a tak. Bylo to fajn. No a tak tím pádem jsem takhle začínala, no. Takže ty jsi na jednu stranu byla strašně otřískaná s proměnutím. Byla jsi vyspívaná, si byla myslím. Byla jsi jako velmi vyspívaná, ale bylo to hodně slyšet. Teda musím říct pro mě, že pro mě bez, jako, tohle já hrozně kvituju. Ty prostě opravdu, jako, co se týká techniky a hlasu, máš od 15. Upřímně řečeno, když jsem slyšela ty písničky, vůbec bych netypovala, že ti je 15. Kdybych nevěděla, že je zpíváš ty. To fakt byl evidentně dospělej, vyzrálej, vyškolený hlas. Což není špatně. No jo, ale lidsky si teda ještě hotová nebyla. Ne, ani vlastně teď nejsem hotová, mám pocit. Jo, no, to počkej, co přijde ve 40, to přijde hrozná věc. To jenom zjistíš, že vůbec nevíš, co. Já už za tu 30 najíždím, jako, že si jdu kopat hrobeček. Jako, ale... No to je dobrý si koupit hrob třeba. Jo? No, naši mě dali k 35 nám hrob. Dobrý, tak to a mám ještě. A víš co, a od té doby mi je hrozně dobře. Jako, no. No, že vím, kam směřuju. Vím, kam člověk skočí, že no, potom. No, no. Já teda taky se vracím zpátky do Hořic. Jo, tak, ale... No, počkej, ne. Co mě zajímá totiž. A byla to je taková trošku indiskrétní věc, ale promiň, ale mě to strašně zaujalo v jednom z rozhovorů. Prosím tě, ty jsi byla, jak se to řekne, ty jsi byla pana do 19. No. A to mi řekni, jak se v tomhletom světě muzikantském. Protože jestli právě jsou někde proto, zvířátka. Právě že proto. Proto jsem byla jako tak jsem nacházela důvěru tak dlouho k někomu, po tom, co jsem viděla kolem sebe, že no. To tak vlastně trvalo. Jo, takhle, že to je tak neuvěřitelný v téhle době. No ježiši. Já vím, jako, že... Já bych mohla normálně to vydat na to knížku nebo něco. No mohla, právě proto se tě na to ptám, protože pro mě, jako já jsem z Hořic a tam mám pocit, že jak jsme neměli co dělat, tak... Jsme dělali ty věci. No tak jako hezky. Jako hodně dlouho před 19. No. Takže... Já jsem byla určitě jako na střední, možná na základ, no základka asi úplně ne to, ale na střední jsem jako asi úplně no. Na té hotelovce, tam holky si vyprávěly příběhy. A co jsi jim říkala ty? Nevymýšlela si, že už ne, taky... Ne. Já jsem tam jako moc nechodila do té školy, to je pravda. Jo, to už bylo vlastně po takže já už jsem jako více zpívala a byla jsem právě v tom světě úplně jiném, než jako, nebo jiném, jako na té jenom v tom dospělejším světě. No a tím pádem jsem jako neměla pocit, že něco, o něco přicházím, nebo ani dneska, když to jako
mám zpětně zhodnotit, no. Tak nemám pocit, že jsem jako tím číslem, jenom že mi bylo 19, nebo vám je 15, nebo vám je 14, jako že to něco ovlivní v tom důsledku, jak kdo je jako ve finále. No to ne, to rozhodně ne. Takže takhle, to bylo jenom číslo nějaké jako, a já jsem prostě spíš vždycky hledala tu důvěru jako v toho partnera a nikdy jsem neměla jako tendenci být ta, která prostě přijde na večírek a bude tam střídat partnery. Nikdy jsem to ani vlastně nezažila a ani to jako nemám pocit, že bych to chtěla dohnat teď. To je nádhera. Takže vlastně z románu a z jiného století. Ne, jsem taková nuděl, ne? Ne, to je totiž tak strašně zvláštní, že to není nuda. Že to je jako, že wow, ono to jde. Takhle, trošinku těžší to bude mít tvoje dcera Amálka, pokud přijde třeba v 15, že má kluka, který ho miluje. Ale já budu ráda právě, když, no úplně tak jako přirozeně prostě, budu ráda, když za mnou přesně přijde a třeba řekne, že já nevím, že chce poradit, nebo že si chce nějak chránit, nebo prostě jako určitě, ale já jako nebudu ta, která jí bude říkat prostě, co má dělat jako v 15. Do 19. Čím víc mi někdo říká, že něco nemám, tak já jsem úplně proti proud. Jako já jsem tak mi přijdeš právě, jako, že jsi rebelka, jako zemitá holka, která si jako nenechá nic líbit. Takže já jí to nemůžu říct vlastně. Já jí nemůžu říct ne, takže ona se musí naučit to, co se moje mamka naučila se mnou. Vždycky mi říkáte jako ten opak. Jo, já jsem třeba řekla, mamko, já už nemůžu, já už nechci studovat tu vysokou školu, a ona mi řekne místo toho, tak už to dodělej, tak to, tak ne. A ona mi řekne, víš to, tak to nedělej. A to funguje. A já, ne, tak já to ale udělám. Já prostě jsem si řekla, že tu školu prostě vystuduji, tak já to prostě udělám. Jo. A mamka, ne, Marketko, jestli by se měla trápit, prostě radši to nedělej, radši to, tak jestli bude mluvit co na po mně, tak budu vědět, jak s ním mluvit, jestli nebude po mně, tak jsme prdeli. To je výborný, ale a mimochodem, protože pro mě, já si to jako neumím představit, já jsem začala zase hrozně brzo, zbytečně. No ale dcerku máš teď. Jo tak, no ale to není pokaždý, že když je sex. No to já tomu dcerka, rozumím, ale zase víš, jako, že někdo to jako začne jako později, že no, ale zase jsem, má dřív. No ale já jako jsem ta generace, která s dětma strašně čekala. Mm-hmm. A teprve teďka, a já jsem čekala zase čtyřicítky rodí. A jo, jasně, víš? A ty si čekala. Mm. Možná to je jako, že generační. Stálo to za to? Byl to ten pravej? Ne. Ne, ne. Ne, ne, ne. Ale nevadí. Ale jako stálo to za to, jako bylo hodný, byl milý, byl všechno. Jo. Věřili jsme si, já jsem věděla, že jako tam to může být, ale rozešli jsme se tak jako, že asi jsme spolu neskončili do dneška, no. Ne, protože teď máš úžasného manžela, který má ještě přítele, pozor, ale má kvalitní jméno, hele. Ano, má kvalitní jméno, protože je to jedno z nejkrásnějších mužských. Všech manželů René. Ano. Že ano. Takhle, kdo nemá doma Reného, jako by nebyl. Jako říkáš? No tak všelijak, no. Jo. Ale jako většinou Rendo, nebo a když prostě. No moc se to neděje, jo. Ale já mu říkám přísně René. A zjistila jsem, že ale v poslední době, jak se stěhujeme, že já právě prožívám stěhování, je to takový hezký, milý čas, tak říkám René furt. René, René, se mi líbí René a Amálie. No, to je takové, právě, vlastně ale René a Amálie. René a Amálie, to zní krásně. No. Tak vy nejste manželé ještě? Ještě ne, my už jsme zasnoubeni tak rok a půl. No, ten je krásný. No. René má vkus. René má vkus, protože samozřejmě, že jo, když jsme šli někde kolem, tak jsem tak jako nenápadně řekla, že kdybys někdy, tak jo, se mi i líbilo něco takového. Jako jo, takže má výborný vkus. Poslouchá. Výborně. To je dobrý, že ne. To tě vnímá. Vnímá, tak nenápadně. Nenápadně vždycky přilívat do toho, tak jako, že jo, kdyby náhodou ho někdy něco napadlo a chtěl mi udělat radost, tak aby věděl jak. Jo. No. A takže jsme zasnoubeni rok a půl, no a tak už, no, on prostě byl rychlejší v jiném směru, máme tu dcerku. Jo, a jasně. Ta svatba prostě pokulhává, no. No to nevadí, tak vy si teďka počkáte, až Amálka začne nějak jako stabilněji chodit. A to už potom, já tomu dám tak dva dny, no. Jo, no, jo. A pak teda může přinést ty prstýnky, zakopnout s nima. Může, přesně tak, ale jo, jako já si myslím, že člověk už to asi tak nějak neřeší. Nebo respektive já jsem vždycky měla takový ten bohemský jako sen, jo, že prostě někde sami dva, jako na pláži, na Havaji, spojíme to se svatební cestou, jako jo, prostě. A teď už nikdy člověk nebude sám, nikdy už nebude v těch vlejících šatech s tou svatební cestou. A jo, tak někdo pohlídá možná. Ale ne? To mě by to prostě už zase jako bylo líto. Že jo? Já si myslím, že to jako už není fakt jako ono, no. Takže tak dlouho jsem sněla v vlejících šatech na útesu, až z útesu.
Ne, počkej, ale to zase se jednak svatba, tak jako jsou lidi, kteří měli svateb několik a třeba ještě čekají. Víš, co to jako nikdy můj partner nevíš, taky to tak říká jako no. Proces. No. Ale hlavně ono se teď dělá, že se obnovuje slib. A to je jako znova svatba. Víš, třeba po 10 letech. Takže to je právě dobrý, že si můžeš třeba říct, a teď si vezmu tyhle šaty a na tomhle útesu. Tak budeme každoročně obnovovat slib, jo? No, až se konečně fajn k tomu dostanete. A ta Amálka furt bude lítat s těma. Hele, to bude každý rok nový prstýnek. To se nám trošku jako... Jako prodraží se to, no ale... Trošku tak, jo, ale tak... Tak ať lítá, René, ne? No, to bude teda, no. To ať lítá. A on je letec, teda on je bývalý moderátor. Ano. A ty mu vlastně teďka fušuješ do řemesla, protože jsi začala moderovat taky. Já bych tomu úplně moderace, jako říkala bych tomu taková jako mluvící zpěvačka pořád, jo. Protože já tam mám kolegyni Lindu vlastně, jo, která je profík, která je opravdu moderátor. No a já tam jsem za takovou tu, za sebe, za takovou tu prdlou, usměvavou jako zpěvačku, která si tam zve své jako hudební kolegy z branže, je tam v kuchyni prostě, jo. Takže v podstatě nejsem jakoby ten profík jako moderátorský, jo, že nemusím, já nevím, teď vědět toto, tamto, prostě tak nějak to jako plyne. No, asi tam za Markétu a to je jsem tam jako za Markéta sebe. Markéta Konvičková, které říkají Konev také. Konev, Konvice, no, Konva. Konva, tak ta je zajímavá. A prosím tě, a mluví ti do toho, René? Ne, ale třeba je takový, že... Když se třeba podíval na to, na ten pořad, tak třeba řekl, ty Market, tam bych to zkusil, jo? Něco, no to tohle, super. Jako jo, že jsme takový rádci sobě a bereme ty názory, takže tohle třeba mi jakoby říkal, já nevím, říkáš strašně často prostě, jo. Nebo říkáš fakt pořád, jako jo, dej si na to prostě pozor, jo. Prostě jsem řekla a teďka to pořád říkám. Fakt jo. A prosím tě, ty mu do toho taky mluvíš, když lítá? Ne. Ne? Normálně se přiznám, že včera nás poprvé s Amálkou vzal do letadla. Jo. A já jsem nemluvila, jenom jsem hleděla s otevřenou pusou. Ta Amálka jediné, co stihla za ten nejdelší let v mém životě, prosím vás, trval 15 minut. Bylo to z Bratislavy do Vídně. Takže když jsme jenom vzlítali, tak hned jsme Amálka snědla křupku, tak jsme přistáli. A přiznám, že jsem mu do toho teda nekecala, nemluvila a byla jsem taková ta jako pyšněná, jako jo, že najednou tam prostě sedíš. A říkáš si, že ten chlap fakt jako ještě v té uniformě, tak vždycky, jak já ho vždycky ráno vidím než odcházet, já ho plácnu po zadku a řeknu, jeď táto a přijeď zpátky. Tak je to fakt jako sexy na jednu stranu a na druhou jako poprvé ho vidět v tom procesu té komunikace, že to není jenom jako, že si někdo lítá takhle, jako jo, ale je to fakt o té zodpovědnosti, o tom vykomunikovat to, spočítat to, tam jako něco tam počítala, říkám, co to děláš, prosím tě, jo, jo, pak ti to vysvětlím, jo. No a u Amálky to vypadá na jakou profesi teda? Já si myslím, že něco jako Terminátor nebo nějaká výroba elektřiny nebo jo, že by jí dala solární panel na hlavu možná nebo jo, něco jo, jako jo. A ona by lítala po slunci a scháněla tu elektřinu, a energii. A tak to je potřeba, potřebujeme jo, tak tam za benzínový za něco. Já si taky myslím, že Amálka to bude nějaký takový jako jo, diktátor. Mně se moc líbila hláška, čím míň spíš, tím víc máš zážitku. Přesně, tím se držíme už 11 měsíců, se držíme tím, že kdo málo spí, má hodně zážitků. Co to je málo spát? Znáš to asi. Ale kolik hodin třeba denně naspíte? Tak nebo? Já tak 3-4. Ale nejhorší je, že já třeba můžu si jít lehnout, ale mně už to jako nejde. Já už jsem nastavená, já už jsem tak naučená za těch 11 měsíců, že mě už si vlastně ani potom jako nechce, že mě to stačí. A já, když Amálka usne na těch 20 minut, třeba dopoledne, tak já jdu na záchod, 20, nebo jdu prostě vytáhnout ze sušičky a tak. Ona spí třeba jenom 20 minut, jo? Jo, odpoledne 40. Ty. Ale pak spí celou noc, jenomže to já už jsem tak hotová po celém dní, jakože si tak jako sednu a tak existuju jenom. No. A tak jenom sedím a dýchám. Takhle. A už se mi nic nechce vlastně. Mně se strašně líbily právě třeba takhle v těch 10-8 měsících života Betinky, když se mě novináři ptali, jak se vám změnil život. A já jsem měla chuť vždycky říct, že všechno je úplně jinak, na co se mě ptáte, to tady budem 10 hodin. Takže neptám se, jak se tě změnil život. Vím, že to je úplně obrat, ale zajímalo by mě, co nejvíc tě překvapilo, kromě teda toho nespaní. Ne, ale oni nám to říkali, víš? Že jako... Ale já jsem byla vždycky jako v pohodě. Já jsem třeba zažila, nebo měla jsem pocit, že jsem zažila jako horší období, než jakoby tohle ve smyslu, jako nedostatku toho spánku, jo, protože jsem měla, říkám, státnice, prostě
tlak špatný, blbě se mi spalo, stresy, koncerty, prostě bylo toho jako hodně. Ale tady je ten rozdíl to, že já už jako nenesu sebe, ale já už nesu vlastně tu psychiku toho druhého člověka. A o to je to náročnější, takže vlastně říkám, jako to, že nespím, nebo to, že máme fakt hodně zážitku, to je to nejkrásnější na tom vlastně všem, protože mi fakt nic neunikne. A pamatuješ si to? No, já jsem měla třeba právě období, někdy, že jako, když bylo hodně málo spánku, tak jsem málem nevěděla, co jsme dělali. Přesně tak, někdo mi něco říká, já to jako úplně jako nevnímám, ale vypadá, že jako jo. No a tím pádem, jako říkám, zažila jsem fakt náročnější období, ale tím, že člověk má tu psychiku už jako ne za sebe, ale za to malé stvoření, tak je to jako to náročnější. Tak jenom v tom asi se mi změnil život, ale jinak je to jako úplně pohoda. Říkám, furt zážitkujem, furt se smějem, já mám strašně zlaté dítě, fakt ve finále. Akorát se mu člověk musí prostě věnovat 24 hodin denně. Amálka není náhodou, že se jmenuje Amálka. Ten příběh taky mě strašně není, zaujal. No. Myslím, že naše čtenářky na lifey.cz by taky zajímalo. No, tak Amálka vlastně, pozor, když mě zoperovali ten vaječník tehdy a já jsem se probudila jako docela s takovým jako špatným stavem na jipce a měla jsem jako nějaké problémy, komplikace při té operaci. Tak jsem se probudila a svátek zrovna slavila jako Libuše a Amálie v ten den. A Libuška byla prababička, která mě vychovala jako společně s mojí mamkou. No a já jsem v ten den, jako mě to přišlo takové to znamení, že ta Libuše slaví svátek s tou Amálí, tak já jsem se zařekla, že jestli někdy Bůh dá a já budu moct mít někdy jako děti a jestli se mi narodí dcera, takže se prostě bude jmenovat Amálie. Takže po operaci vaječníku jsem se probudila z narkózy, řekla jsem, že budu mít Amálku, hele, a dneska tady prostě jezdí kolem dokola a je to, mě se nemá fakt z toho chce brečet, já jsem taková citlivá pořád ještě. A je to prostě krásné, no, že něco takového, vlastně to zlé bylo fakt jako k něčemu dobré a jde o to, jak je nastavená ta hlava, že já jsem prostě věděla, že budu mít dceru Amálii, tak když se mě ptali, jaké by bylo jméno pro kluka, říkám prostě Amálie, tečka. Jasně, jo? Vůbec o tom nebudeme dál. Pracovní jméno sice byl Jamal, jo, ale... Tak Jamal může přijde, protože Amálce už je rok. No takže... bude, no, ale bude, já nevím, ano, jestli říkám, se stane druhý zázrak, protože já mám ještě jakoby nějaké, že jo? Svoje takové jako ty věci zdravotní jsem pořád hlídaná vlastně v tom smyslu. Takže uvidíme, ale jsem nastavená tak, počkej, tak koho bych chtěla? Tak kdo tady bude sedět třeba za rok? Ano. Já nevím, jaké jméno. Jamal je dobrý jméno. Tak třeba Štěpánka si mi líbí, Jasmínka a tak. Tak jdeme zase do hloubky. Takže víš co, tak dvojčata, jo? Tak Štěpánku a Jasmínku. Ruku na to. Ruku na to. Hodně štěstí. Jestli hlavně se to stane. Děkujem. Děkuji. Markéta Konvičková a její velká kru.